Takže ahoj, já vás zdravím u tohoto našeho třetího AJM, neboli Alone Minecraft Bro série. Já jsem Luke Video, vy jste na kanále LVT. V minulém díle jsme se dostali sem, skákali jsme tady přes ten jumboost a podobně, ten úžasně strašný jumboost. A teďka tady máme další dveře, do kterých se podíváme. Minecraft.io can eat regular food too. Jo, paráda, takže máme i normální jídlo. Už, nechce se mnou vyjádřit, už vyšla 1.6, ale já mám pořád i napitku, respektive používám starý launcher, protože jak teďka v 1.6 jsou ty resource packy místo texture packu, tak já zatím nevím, jak se to dělá, budu se na to muset podívat, jak to funguje, abych prostě dostal, abych na 1.6 mohl mít takovýto texture pack, nebo resource pack, nebo jak se tomu říká, nebo co, prostě aby to vypadalo ten Minecraft takhle. Takže já jsem tady došel a říkám si, jo jasně, to vypadá nějak normálně, se podívám, co to je, to je gastýr. Jo, počkej, počkej, cože? Takže prostě místo coiny jsou gastýry, takže jsem se docela divil. A krásně máme zase noc, takže se vyspíme. Takže máme 1.5 a vůbec nám to nevadí, tady fakt je to úplně jedno. Normal Minecraft Bed Party Regular 3000, cože? The set to night lazily. Oh, paráda, tak máme zase vyspat. Jo, dobře, takže tak, takže prostě takhle, ok, to už jsem řekl. Jo, ok, vybitá baterka, chápu. Ne, na času. Tak, co máme tady? Jo, to bude asi muset přeskočit tam, co? Tak na to koukám. Tak, nikde nic. Tak, konečně jsme ve Worldu 1.3. Já doufám, že tady nebude zase nějaká nástraha. Jo, tady asi chápu, že musím přeskočit sem. Tady asi chápu, že musím přeskočit sem. A tady už nic není. Počkej, už jsem se nějak zamotal celý. Teď budu skákat někam do prčic. OK, dejme tomu. Skočíme sem. Of the people playing Minecraft hate little jumps. 84% lidí, kteří hrajou Minecraft, tak nesnáší takzvané ladder jumpy, což jsou takové ty dementní úplně takové to. Takové to. Yep, really. Tak, hop. Protože se nemůžete na čem rozběhnout, no, prostě tak. Takže, paráda, pohodě, to bude. Ops. Tady nevím, hop. Ano, paráda. Tak dobré, mi to jde v pohodě, takže já si nemám na co stěžovat. Tak už jsme za další bránou a tady máme Uni D's. Feather falling. This comes from Call of Duty. The fuck. A proč se nemůžu nechat tyhle? Tady mám taky. Počkej, co? Proč tady mám taky Feather falling 10? Jaký je v tom rozdíl? V tom žádný rozdíl nevidím. Nuda. To jsem nepochopil, ale jako nechápu, proč bych měl hrát s tím. Že by na tom byl nějaký resistance nebo co? Však tady je fire protection 1. Já mu nevěřím. No okej, okay. Zkusíme to s tímhle. Dobrý, v pohodě. To je co? OK. Teď nevím, které mám bodky teda nakonec. OK, dobře. Budu mu věřit. Ops, a naštěstí to nejsou žádné zabijácké jumpy. Op, dobrý, paráda. Sorry, I ran out of freaking sand blocks and my shovel broke. Cože? Jakože to... Nevím, prostě došel mu písek a nemá lopatu. I wouldn't use my hands to dig sand, so I just go. OK, tak prostě půjdem. Uvidíme, au. Tak bych vyskočil, nevyskočil. Uvidíme, kam nás to zavede, au. Jo, jsem na to neskočil. Je takhle. Počkej, a proč na to nemůžu vyskočit?
Dobrý, no. Mazec. Jo, počkej, ještě to, tady to mám i použít. Paráda. Tak myslím, že jsem dohrál. Už jsem dohrál. Fajn, takže musíme skočit zase dolů. Jo, už chápu ten Feather Falling asi. Ale však Feather Falling 10 mám i tady, tak co valí? Že? Rozběhni se, blbečku. Nevím, proč skáču furt dokola, když můžu to. Jo, to je ono, to je ono. Oh god. A celé zpátky běžet, jo. No, tak to je paráda, tak to je paráda. Jej, už to začíná zase, už to zase začíná. Tak, pojďme. Takže, hop, hop. Tak ještě. Ups, 15 sekund, jo. Tak jo. Tam musím nějak zbrzdit nebo něco takového. Oh, tady. Hop, pojď. Tady vlastně, počkej, potřebuji ještě jump boost. Yeah, jsem tu. Tak, co máme tady? Počkej. Co? Proč tady jsou jako raily? Nechápu, asi úplně. Na tom se běží nějak jinak, nebo něco takového. Nevím, netuším. Možný to je. Jo, na tom se taky rychle rozbíhá, nebo co? The fuck? Neříkejte mi, že tady ještě potřebuje ten jump boost. To nemám šanci vydržet. To je jako masakr. Au, mě to furt hituje, už mě to štve. Prosím vyskočit. Prosil bych vyskočit, tak jsem to chtěl říct. Paráda, znova. Od znova, úplně zase všechno. Au, furt mě to hituje, už mě to štve. Konec konců to mi taky zapříčinilo ten pád, že na konci minulého dílu. Dementní úplně. No, paráda. Hop, paráda. Hop. Vylez, vyskoč, rozběhni se, tak. Mi fakt neříkej, že se musím trefit až tam. Teda, že musím s tím boostem doběhnout až sem. Blbost. Když ho nemám. Takže teď jsem to musím nějak. God! Damn it. Dá se tam vylézt tady má. Nedá. Ok. Takže znova, opět, paráda. Jsem přemýšlel, jestli tam třeba nemám nějak rozskákat, nebo něco takového. Asi očividně ne, takže zase musím pro dolů pro jump boost. Napapkat se ještě můžu. Tak pojďme. Tak ještě. Ještě. Hop. Vylez, vyskoč. Jsem se zapomněl podívat na to. Na hauze, jak mu to šlo v dalších dílech. Oh, dobrý. No a už mi vypršelo, takže jo, tady vůbec nevím, jakože jestli přidává to nějaký boost, nebo se to nějak rozběhne, jakože víte jak. To fakt vůbec netuším. A hlavně nevím, jako, jak mám udělat tohle. Kolik to je bloků? No hodně. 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 Jo, já tak, a jasné, já jsem blbec. Oh, a tady to ještě funguje, to, s tímto. S pravým tlačítkem. No a teďka se rozběhnout s starýma nebo s starýma, ok, tak se rozběhneme tady. Doufám, že se nepraštím do hlavy. To by bylo velice nepříjemné. No, co nevím, jestli mi tady náhodou nezavazí, jakože. Nezavazí, ku podivu. Oh. What? Oh, tak teď jsem myslel, že hodím trošku regulérně. Oh, hello, creeper. Hello, how are you? I'm fine, thanks. Dobré, paráda, tak jsme tu. jsem se díval tady tomu. OK, no, pak ráda, takže teďka, když spadnu dolů zase, tak jsem úplně v pytli.
God. Tak to je masakrální. To je fakt prostě masakrální. Se musím podívat na House, protože ten tam určitě tak nadával. Já bohužel zatím nejsem zvyklý tak nadávat. Nemám za sebou tolik parkour map jako House. Což je možná škoda, ale tak co se dá dělat? I to se stává. Wow. Oh. Tak hnusné. Tak hnusné. Au, se mi zatočila myš, to by nebylo hezké, jakože uprostřed skoku. Tu, toto je taky úžasný skok, jo, ten žebřík tady, ten mi možná taky bude zavazit trošku, okej. Okay. To je hnusné, tak paráda, další patro, a teď kam? Zkusíme to sem, uvidíme kam dojdeme. Kam nás to zavede. Aha, chápu. Tady to vypadá... bezpečný, jsem chtěl říct. Nebezpečný v tom, že tady všeho furt skáču na tou lávou a... Okej, okay, zkusíme to. A tady přemýšlím, zrovna jakože... No, tak vyskočil. Že asi jakože s tady mám bych měl skočit. Teďka se takhle... Paráda, jsem se nějak rozběhal u toho žipsíku blbě, což jsem nepochopil úplně. Ale dobrý, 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 to půjde. Jo, to jsem taky rád, že jsem se dostal na přes ty, to s tím jump boostem. To bylo docela hodně psycho, jakože. Pro mě teda. Nebo přes ty raily, no, to bylo taky dobré, jak jsem, ale skoč, ty blbečku. To bylo dobré, jak s, to s tím minecartem, jak se do něj musel nastoupit. Fakt hodně dobré, no. To by mě asi nenapadlo takhle, jakože. Takyž mě to nenapadlo, že jo, no. Tak, pojďme. No, furt tady skáček, pitomeček úplně, ale okej. Snad to přežijem. Tak. Kaš. Jo. Tam bych byl asi rychlej, kdyby šel tam. No, co se dá dělat? Jo, jsem přemýšlel, jak se má dostat sem, no. Už to vím. Tak, paráda. Ty jsme tady. Op. Dobrý, je tu žebřík. Jsem přemýšlel, kdyby náhodou spadl. Jsem tam se tím vůbec neviděl. Jsem si říkal, okej, pojďme. Já doufám, že tady, že se dostane úplně jakože nějak stejně, kdyby šel tady tím. Jo, tady ne. Nevím, uvidíme. Uvidíme všechno, uvidíme. Já doufám, že mi to nezavazí nad hlavou. Tadadá, tadadá. Tady nějaký žebřík, se nepraští tady do tohohle. Paráda. Zajímavé, velice zajímavé, velice zajímavé. Tohle ještě nezavazí, dobrý. Oh. Tady jak? Skočit a... tak to jsem přesně nechtěl. Ale... Wow, dobrý. Ne, nedostanu se tady. Ale dostanu se sem. Haha, troll. Au, ale zase spadnu. Paráda. Tak počkej, pojď sem. Ne, takhle ne. Sem. Tak, paráda. OK. Tak jsme zase... No tak. Tady možná. Pojď sem. Ne, tak zase ne. Tak jsem to nemyslel, jakože. Vyskoč sem, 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 sem. No prosím tě, už doskoč sem, jo. Nebuď na tom žebříku. Teda žebříku. Tom. Víte, co myslím. Na tom... fence. Prostě fence. Aha, dobré. Takže takhle. Na plotu. Tak jsem to chtěl. Teďka zase jsem byl na plotu. Tak, paráda. Kaš, kam jsme se dostali? Jo, dostali bychom se tady má. Co je ta novela napsaná? Já si to chci přečíst. Wow, čestka. Forever alone block with no friends or whatever. Pardon, co to je? Jako, chápu, že to je pistol, díky, ale... Ani položit to nemůžu. Tak to je paráda, to ti strašně děkuju, že jsi mi to dal. To se jako vždycky hodí. Co je tam dole napsané, sakra? Či tam napsané něco? Ha, tady má cesta nevede, musí zase zpátky. A já jsem to úplně vychytal totiž. Okej, okay, dáme si Space Muffin.
sice doplňuje úplně strašně málo, jenom jedno maso, jak to říct. Kaš, nezavřej trčko. Počkej, mám tady Optifine? Mám tady Optifine. Work way, Rusi, go back and use the ladder. Haha, dobré no. Tak to jsem to ještě docela vychytal. Akorát já ho zatím trošku teďka a spadnu tam stejně, takže. Takže prosím, neházej. Ups, tak. Wow, kam se to dostáváme? O, tak tohle je brutální jump. A dobré, tak to bylo docela v pohodě. Jsem to čekal horší. Haha, dobré. Paráda, jsme tady. Jsme tady, ještě nevím kde, ale jsme tu. Ty vole, jsem plakal. Pojď, zabij mě, zabij mě. Já teďka přemýšlím, kde jsem se to vyspal. Au, no, okej, uhoříme. No jo, že s tím mým protectionem, tyjo, to tady budu hazit půl dne. Tak, okej, respawn, kde jsme? Jo, tak to jsem si vůbec nepomohl. Takže okej, takže jeden cheat za díl, já si myslím, že je nejvyšší čas ho teďka použít. Protože tohle skákat znova. Ty vole, proč jsem to skákal tak dementně? Já jsem idiot. Taky idiot, tak já se kára dostanu tady za... Počkej, kam se dostanu, tady má. Okej, tak já jsem nechtěl. Se vyhážu asi tady má, a pak ještě možná někama. Uvidíme posléze. Jej. To bylo teda. Fajn. Takže to můžu zase celé zházet. No. To se mi vůbec nelíbilo tohle. To bylo. Já blbec si tam hopsám jak tralaláček. No, okej, no co? Co se dá dělat? Vlastní blbost. Přeskočím to tady? Přeskočím, jo, až moc dokonce. Okidoki. Tak pojďme na to. Takže ještě někam budu určitě muset položit. Jo, skoč zase zpátky, proč ne, blbečku. Jej. No to bude. A už jsem si říkal, jak mi to krásně jde. Už jsem si říkal, jak mi to krásně jde. Tak počkat. Okej, okay, tak tohle už si přeskáčem znova. Přece jenom, než jsme zase takové... Au, máčky. Okej, jsme, ale... zase jako... že jo, aby mi taky nějaké bloky zbyly na cheat v příštím díle, takže... Dopr... Kýka. Rozběhni se taky, prosím tě. Tadá, pojď, dělej. Už chytám, už chytám, už se chytám. Ale však co, jsem snad doma, můžu si zazvat klidně, tak jako, proč ne, že jo? Já jenom trošku ještě, když tak jako dám mikrofon trochu stranou, kdybych to opravdu plánoval. Si musím zpívat, protože jinak to nepůjde. Pojďme sem. Tak, dobrý, v pohodě. Horší. Počkej, to šlo tady má, takhle krásně. To si ještě pamatuju. A potom jsme tam, ještě jsme skákali, že jo, ještě na druhou stranu vlastně. Okej, pojď, ne, proč to vždycky tak dementně přeskočím? Ne, prostě držím shift a stejně nějaký žebřík nebo něco? No tak, pojď. Není, tak co je? Okej, ono to vždycky nějak ujede asi na tom plotě. Tak blbě. Blbě. Tak, paráda. Dáme si rtíček. Skočíme sem, doskočíme. Uf, tak teď už jsem to viděl velmi špatně. No. No. Ale jo, zase jsme udělali dneska nějaký pokrok. Takže... Oh. Takže dobré. Dobré, já si myslím, že i přesto, že jsme tam hodili držku, teda tady přesně řečeno, ale to bylo ty oh god, fakt, toto nikdy víc, takže už teďka pěkně pomaličku, uf, ještě jsem spadl ještě tady. A ah, někdo mi píše, okej, okay.
To teďka nemám čas, bohužel. Teďka fakt ne. Cí! Jedeš? Jedeš? Vůbec. Počkej, slyším někde Endermana. Slyšeli jste ho taky? Aha, přesně tady, no. Jedeš? OK. A mě zhodí, ale. No, tak teď jsem si mega pomohl. Ježiš, teď jsem si tak pomohl. No, dobrý, no. Tak třeba se za mnou neportne, ale tak jako... Ale bude den, takže... Bude den, takže by se mohl portnout, když tak někam jinam. Oh, yes. Dobré. A tady, když spadnem, tak budem na tomhle, že jo. Paráda. Tady, jo, dobré, tady je žebřík. Tak. Fantastické. Tak, tady bychom to mohli možná trošku urychlit. Tady, hop, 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 hop. Tak, fantastické. No a teďka zase hodíme držku a bude to úplně v pytli. Takže v pohodě. Tak, teďka dvojitý jump, takže s rozběhem. Dvojitý jump, teďka se můžu rozběhnout až úplně. Pipe, krásné. Co když tady spadnu? Dobré. Tak, oh my god. Už zase. 3 sekundy. The fuck. Počkej, počkej, jak se tam dostat. Jo, takhle, dobré. Jumbus na 3 sekundy. OK. Tam už nevyskočím. A nerad bych spadl někam. OK. No, ale máme 21 minut, takže... Já bych si to možná... Co je tam vlastně? Tam se doufám... Jo, tam se dostaneme tady takhle nějak asi. Jo, tam se dostaneme teďka. Aha, tak počkej, tak OK, tak to ještě zkusíme. Ne, já hodím držku. Já hodím držku, takže... Já bych si tady nejradši udělal nějak spawn, jakože... opravdu hodně rád bych si tady udělal spawn point. Ale dneska jsme cheat použili, takže... Já myslím, že dobré, máme 22 minut krásných. A stejně musím odepsat. Takže já je. Já se s vámi pro dnešek loučím. Myslím, že docela úspěšný díl. Dostali jsme se s Tama sem. Prošli jsme samozřejmě ještě celé tamto. Dneska jsme použili jeden cheat. V minulý den to byly dva, ale takové menší. Takže zatím myslím, že jsme v limitu. A já se na vás budu těšit u dalšího, neboli čtvrtého dílu z této úžasné série. Fakt mega se bavím, ještě asi hnedka natočím jeden, takže hodím držku. A budu se na vás těšit u dalšího dílu z této série AJM. A mějte se hezky, užívejte si prázdnin a...